Co tam s tím furt děláš? Už lítá ten drak? Co? Už lítá? Ne. No. Co jiného od tebe čekat? Zlati, už to máme připravený. Polož ten už. To je tantal, ne? Co tu je tantal? Ježiš. Polovodič. Na, podrž to. Dělej. Nemám z to ruk. Já si ti krásně rožavý, tantalí dňo. Jaká tam je teplota? No jak to žaví, ne? Tak to vidíš snad. Tak na to dáš v klídku tohle. No a tady ty malý ty klacíky. Pozbírej a přikládej. Kolik jich tady je? Tisíce. Já jsem draka. No to vidím. Nebo se aspoň o to snažím. To spíš jenom snažíš.